A Jo. můžeš to... Já napájím, jo. Já mám teda chlapí, že... Tak, holoubka. Jeden holoubek už tu pije. Jo. Pojď se podívat přímo tady do toho. Tam teďka pil jeden. Tam bude vidět. Když tam máš na prostředek, tak už tam taky berou. Mám to. Natáčíte, to napálí. Jo. Dávaj tady kluci. A my dávajte všude, jo. Jo. To je celkem jasný, že dostaneme všude. Rábaš to tady tyče, nebo to nevím. Si to vypadá. Jo, kluci pijou. Opět pijou. Došáneš až nahoru. Dneska je 20 nebo 21? Pátek byl 18. takže dneska je neděle, takže 20. Dneska je 20, no. Hej, šéf už píše. Já jdu a... Dobrý pauzní to, prosím.